Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co tady Adela pro nás opět nového připravila. Kateřina je momentálně registrovaná. Akorát ten byt je na mě moc velký, no. Přesto se o rodinu kolik máš byt? Hele, je to chodba, záchod, ložnice, kuchyň, obejvák a koupelna a ještě mám šatnu a tu, ne, skrýš. Jak se tam dávají náhradku? Jo, špajsku, ano. No, možná Adelko stačilo říct, že máš 2+1, ale očividně ty absolutně nevíš, jaký byt máš. Jako, vážně o tom asi nevíš, protože minule si říkala, že máš 3+K asi, předminule si říkala, já nevím vůbec, kolik tam je pokojů, a teďko to radši vyjmenováváš, protože sama nevíš, kolikátka to je byt. Jako já si myslím, že když si podepisovala smlouvu, tak to tam muselo být napsané. Špajsku. Nakonec jsem se rozhodla, lidi, že nebudu hrát novej byt. Jako sice já vím, že... Ne, Adelo. Ne. Ty jsi nakonec rozhodla, že vážně zůstaneš v tom bytě? Nakonec? Jak dlouho to bude trvat? Týden? 2 dny? A potom zase opět budeš říkat, že se potřebuješ odstěhovat? Jako já si myslím, že tenhle byt ti úplně stačí. Když si to tam, Adelo, uděláš pěkně, tak si myslím, že ti to bude úplně stačit. Jsi na vesnici, nebo na vesnici někdo říká, že to je město, nevím, ale jako dejme tomu, jsi na vesnici, není to tam zas tak moc špatné. Takže Adelo, já si myslím, že to je dobrý nápad, co teďkom z tebe vypadlo, ale uvidíme, jak dlouho to bude trvat tenhle nápad. Já si myslím, že to maximálně bude trvat týden a zase opět si vymyslíš něco, co se ti nelíbí a proč chceš pryč. A během měsíce se zase opět budeš stěhovat, nebo až na to budeš mít peníze. To bude těžký zvyknout si na vesnici, ale OK. Já jsem taky teď momentálně ve vesnici. No zase to máš kousek do Prahy. Teď to mám dál, než jsem to měla předtím, no. Do Prahy. Jako ono takhle. No, tak to máš, Adelo, daleko od Prahy, no a co? Tak prostě zajdeš do jiného města na nějaké jiné nákupy. Já si myslím, že vlakem si jezdila do Prahy, takže nechápu, proč by si nemohla zajet do nějakého většího obchodu, třeba nevím, 20 minut od tvého bydliště. Já si myslím, že to tak těžké není. Nebo možná si časem najdeš toho chlapa, jako tak moc cháníš, a možná bude mít řidiček a možná budete jezdit autem na ty nákupy. Ono třeba do mého rodného města je to kousek autem, ale vlakem nebo autobusem jedeš třeba 3/4 hodiny přes ty prdely, jinak autem tam si za 10 minut, no. Takže je to krasný, takový. Ona neví... Víte lidi, já to řekl takhle, nepřipojit se k Anetce, takhle nevíš, že je výměna manželek. Nevíš, že je výměna manželek, to jenom proto, že prostě si nalepena na telefonu a zajímá tě maximálně TikTok, anebo co o tobě kdo vysílá, anebo sleduješ ostatní chlapy bývalé. Jako kdyby si možná sledovala něco jiného a chodila mezi lidi, tak možná víš, co se třeba odehrává v televizi anebo v realitě. Tak by si věděla toho víc, kdyby si nebyla neustále přilepena na tom telefonu a nesledovala věci, které vlastně sledovat nemusíš. Já na to nekoukám, jako občas jako jsem na to koukala, ale pejsek na to kouká, Leonek, no, je přičí na televizi, tak. Zeptáš se, Adi, jestli je z Mikulova? A tady mám má svoje místo pejsek. Nádhera, Adelo, nádhera. Jako já teda nechápu, proč máš 1,5 milionu na posteli, 1,5 milionu na sedačce, nevypadá to vůbec pěkně, ale dejme tomu, že to by se to líbí. Ale já si myslím, Adelko, že zbytečně na tom je 1,000,000 prachu, úplně zbytečně. A ještě vím o tom, že ty si ty polštářky absolutně nevypereš, teda maximálně v ruce, ale což se asi u tebe nestane. Místo toho, aby si zařídila pračku, tak si neustále vymýšlíš, že potřebuješ pračku se sušičkou. Proč? Proč pračku se sušičkou? Já to teda absolutně nechápu. Já si myslím, že by ti stačila úplně normální pračka a nemusela bys to prát v rukách. Protože v rukách ty absolutně nic nevypereš. Normální člověk možná, ale ty určitě ne. Musíš si, Adelo, koupit prášek a vyváš a normálně začít prát v pračce. Já se nenarodila v Mikulášovicích, ale bydlím tady, no. Jupi, Anetka vyhraje, to je dobře. Ale prosím tě, Aďo, teď je to... Anetko, máš krásný hlas, tady dopíše.
Děkuju. Pánko, je pravda, že Anetku jsem lidi hodně dlouho neviděla. Já tebe taky, no. A je pravda, lidi, že potichoučku, potajno jsem koukala na její streamy. Fakt. To je hodná. Ale radši pod fejkem, aby lidi neměli keci. No to říkám, Adela se celý den věnuje telefonu a pozoruje ostatní lidi. Jako Adelo, přijde ti to normální? Přijde ti to normální? Ty můžeš dělat cokoliv jiného. Nemusíš neustále pozorovat ten TikTok. Jako, mi to přijde úplně zbytečné, mi by to fakt nebavilo. Já se občas taky kouknu na nějaké ty videa, proč ne? Ale jako, asi celý den by mě to vážně nebavilo. Cože? Tady píše nějaká Hanouš, si zvykne, já jsem na dědině druhým rokem. Jo, tak všechno je to o zvyku. Ježíš Maria. Tak teď bych tu matku zabila, že se přihlásila do výměny manželek. Ona odchází od kojence. Jakože fakt je to kojenec, lidi, vydržte. No. Jako ona fakt odešla od kojence, jo? Od mimče. Ty vole, já bych neodešla od takového malého miminka. No, Adelo, ty by si neodešla od takového miminka malého. Já si myslím, že u tebe by to bylo ještě tisíckrát horší. Já jsem tuhle výměnu viděla, ta paní vypadá úplně strhaně, úplně strhaně. Neměla žádný úsměv na tváři. Já se nedivím, že si potřebovala odpočinout, potřebovala zažít něco jiného. Takže takhle asi, Adélo. Já si myslím, že je to asi každého věc, jak odchází od miminka, tak odchází od miminka. Je to prostě každého věc. Ale já si myslím, Adelo, že u tebe by to bylo ještě tisíckrát horší, že ty by ses vůbec absolutně nedokázala postarat o své miminko. Vůbec. To je taky ne, no. Já mít kojence, lidi, tak se do mě nemanželek nepřihlásím. No a já bych se tam ani nepřihlásila, kolikrát s tím bordelem, co se tam hlásí, jako já vím, já že... Já taky ne. To tam má jako i nahraný, jako víš kolikrát, jako by bylo víc zábavy, tak jako, že musí dělat jako... Měli to toho miminka, tyho to voda musela, tak to říct, odstříkat líko, že jo? Nemusela, Adelko, nemusela. Některé ženy prostě nemají třeba mléko a musí používat automaticky jako to umělé mléko, takže Adelko nemusela. Třeba asi proto odešla, víš? Třeba ty taky nebudeš mít mlíko a budeš se tomu divit potom, že vlastně budeš muset kupovat to umělé mléko a víš, kolik, Adelko, to stojí peněz? Nemáš vůbec ponětí. Takže já si myslím, že ty bys hlavně dítě neměla dělat, protože ty absolutně na to peníze mít nebudeš. Ono to není jenom o tom, že musíš koupit plinky a oblečení. Ono to je o dalších milion věcích, co musíš nakoupit. A já věřím v to, že ty nebudeš mít na to peníze. Nemáš peníze ani teďkom, nebudeš mít v budoucnu, protože ty máš tolik splátek, tolik půjček a tak dále, že ty se z toho vážně nevyhrabeš. Jdeš jde pryč. Nechala svým, jako já děti nemám, ale nenechala takhle dítě, no. To mě to líto, takhle malý miminko, ty jo. Já bych asi jako cizí matce nesvěřila tomhle dítě. Já taky ne, no. Takhle malinký, jako... A tohle je hodně maličký, když to vidím. No a teď se mi to seklo, protože lidi mě se stává poslední dobou, se mi to furt seká. Ta televize od toho T-Mobile, já jim budu muset zavolat. Davidku, děkuju. Ach jo. A nevadí, já se pustím znova. Ty jim tam zase, Adelo, budeš telefonovat. Já ti jako nevím, ale já bych si třeba všechno vyřizovala osobně. Já si myslím, že osobně je to lepší než po telefonu. Prostě přijdeš a řekneš, že se to seká, třeba to přineseš s sebou a oni to tam vyřeší, vymění nebo takhle, ale proč jim tam neustále budeš telefonovat? Anetko, máš ráda jelita, cože? Proč se mě ptáš, jestli mám ráda jelita? Ahoj, to mě chceš jako zbít nebo co? Teď jsem to trošku nepochopila. Já bych si asi řekla, že třeba to znamená jako jídlo, jestli má ráda jelito. Ale ne prostě, aby Adelu někdo chtěl zbít. Nechápu, Adelko, nechápu trošku. Myslím, že tě se neslyšela. Já to nechápu teď. Já nemám... Lidi, to, že mám tady na těch rukách to, co mám, neznamená, že mám svrapy, jo, prosím vás. A tak... A co to teda znamená, Adelo? Proč nám to teda neřekneš? Očividně
se musíš neustále škrábat, neustále jak se tam škrábeš, tak si potom sloupneš ten strup a neustále se lepíš. Není lepší, kdyby si to třeba namazala krémem a nechala si to pořádně zahojit? A potom třeba si to opálit? Já si myslím, že jo. Vypadalo by to mnohem lépe, ty tvé ruce. Já už jsem několika ty tvé ruce viděla přibliženě. Vypadá to, Adelo, příšerně, jak to máš rozškrabané, jak to máš ty jizvy. Já si myslím, že by si to měla nechat na pokoji, namazat krémem a prostě si to potom nechat opálit. Protože jako já bych tohle nechtěla vidět, jako na sobě, fakt ne. Nějak pěkný. Já se o sebe starám, lidi, tak se uklidněte. Běž do výměny. Nějaká malá vesnička to bude asi. A co bych tam asi dělala? To by tady v té vesnici byly... Že by si měla jít do Love Islandu najít holuba. Ježiš, ona fakt jde do Německa. Já nevím, furt mají s tím holubem. Všichni. Lidi, ona v té výměně manželek fakt jde do Německa. To říkám, že je kousek ode mě. Prej, s Němčinou bude problém. Já taky německy neumím. To je hezký barák, ale. Tak to je hustý, tady jsou všude jakoby starší ty byty, takže... Je to větší prostor než u nás. Mají tady spoustu dekorací. Nebudu ukazovat ten byt. Ukazovat ten byt. Adelko, nemusíš nám ho ukazovat, už jsme ho viděli několikrát na fotkách. Takže já si myslím, že je to zbytečné. Ale i když Adelka tady nám řekla, že ukazovat byt nebude, tak ho tam později ukázala. Já to tady už dávat nebudu, už jsme ten byt několikrát viděli, takže už ho vidět ale nemusíme. Tak nějak to ty. A co mě do toho všem, Ježišmarja? Ano, mám tady bordel, protože jsem si ještě nevybalila krabice a snad ty moje vězdy se ty krabice vybaly v lidi, ne? Ne, jak u nás. No, Adelko, takže asi nikdy, že? Protože ty nejsi schopna ty krabice vybalit. Ty jsi bydlela, já nevím, jak to bylo dlouho, dejme tomu rok, jsi bydlela v bytě v Praze. A nebyla jsi schopna neustále vybalit krabice. Stěžovala jsi na to, že nemáš skříně, že nemáš kam to vybalit. Ale teďkom v tom bytě máš skříně, máš tam vybavení. Nejsi taky schopna to vybalit. Nemáš asi na to očividně čas, protože jsi přilepaná na telefonu. Jako, já ti nevím, Adelo, ale já si myslím, že by to nebylo špatné si ty krabice vybalit. Zjistila by si, kolik věcí tam najdeš. Ach jo. Lidi, vy se staráte do toho, do čeho vám nic není. Je, tak teď jsme v dětském pokojičku. Přebalovací pult a spoustu věcí pro miminko. Tak to teďka ta ženská dělá srovna, ona šáhne po krému na miminka. Ježiši, to je německy, tak to je asi logika, když je v Německu. Víš, Adelo, sice oni jsou v Německu, ale taky můžou nakupovat v Česku. Záleží, víš, kde to koupí. Tak asi proto třeba ta paní zvedla ten krém pro dítě a řekla, Ježišmarja, to je německy. Možná proto. Jo, to jsem viděla už, no. To je sranda, fakt. To je logika, že jako tu kosmetiku bude mít v německém názvu. Ahoj. Zuzana, ahoj, u tebe bydlela Adéla? Cože, já jsem nebydlela, já jsem bydlela u jiný Anety. Já jsem bydlela u jiný Anety. Já ani nevím, že jsi u nějaký bydlela, víš? Jo, bydlela u jedné rodiny. Jo, to mi nějak uniklo. Díky kterým mám tenhle byt. Adelo, přesně tak, díky kterým máš tenhle byt. Jinak by si neměla absolutně nic a žila pod mostem, protože ty jsi neschopný člověk. Díky nim mám ten byt, protože ten majitel, ten majitel toho bytu je jejich známý. Jo tak. Tady furt mi B píše dokola, zeptáš se Ádi, prosím, jestli má ducha na bytě, furt mě neodpovídá. Nemám, děláte si se měnou srandu. Ty už se mi to zase seklo, mě už to nebaví, fakt. Mě se to furt seká. Zdravím, spolu. Nic, drasticky někdo píše, jaký věci ti prej chybí do kuchyně, že by ti prej pomohly. Nemůže,
Nechápu teď. Asi jako, že by ti to koupili, nebo nevím. Jo, chybí mi lidi, kastroly, pánvičky, prkínka na krájení, kuchyňský nože, lžičky, vidličky, nožíky. Lidi, prosím vás, nic jí nekupujte, nic, žádné nádobí, nic. Ona si to prostě nezaslouží. Ona to nádobí měla několikrát, ona si ho několikrát koupila a pokaždé ho vyhodila, pokaždé. Sice teďkom ty pánvičky, nějaké ty hrnce, sice jako má Pepa a nevrátil jí to, ale jinak ostatní věci vyhodila. Pokud já vím, tak si ty pánvičky nebo co a ty hrnce nějak rozdělovali na půl, ale jako prostě, já nevím, já bych jí nic nekoupila, ona si toho neváží. Ona jak se bude znovu stěhovat, tak to zase opět jakože ztratí. Takže nic si nezaslouží, ať si to pěkně koupí sama. Ať si na to utrací svoje peníze a ne vaše. Já vím sice, že jí pošlete ty peníze tady na TikToku, ale jak si myslím, že je to úplně zbytečné. Nic bych jí neposlala, vůbec nic. Hrnečky, skleničky, prostě všechno, no. Jo, děkuju. Kávovar, bylček, už jsem ztratila, toustovač mi on nevrátil, takže... Adela ztratila kávovar, co kecaš, Adelo, ten kávovar ti Pepa vracel. Ten kávovar jsem viděla, jak ti vracel, já jsem ho tam viděla na tom videu. Takže mi, Adelo, neříkej, že ten kávovar nemáš. Možná stačí prohledat ty krabice, stačí je vybalit. A možná ten kávovar najdeš, jenom stačí hledat. Pokud si ho teda někde nevyhodila do popelnice, to by byla zase jiná. Vysavač mi nevrátil. Ten pan P. Děkuju za osrdíčkování. Ten jak se mé pech se brečet lidi, že to miminko je ještě fakt maličké, ale... Nechápu. Co jsi dneska vařila? Nic, když tam to nádobí? Děkuju za růžičky, děkuju. Já jsem měla sírovou polívku. Já umím lidi vařit, ale nemám to nádobí, že jo? Já umím vařit, no, neřekla bych, Adelo. Neřekla bych. Já si myslím, že kdyby si měla to nádobí, tak stejnak nevaříš. A maximálně, co uděláš, tak si uděláš těstoviny ze slaninou, takže to je úplně zbytečné. A jak dlouho, Adě, bydlíš? Od 28. Je tak, děkuju moc. Přeš nějaká smůžka. Když máš klid, ne. Ale... Já jsem taková unavená, mám nějak už. Jinak lidi, jsme na konci videa, doufám, že se vám tady to líbilo. A já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, takže ahoj.